Dobrý den, já se jmenuji František Kašpar, chtěl bych vás seznámit s videosérií, kterou budu teďka natáčet. Bude se to týkat elektroniky, pojmenoval jsem to Putování s elektrony. Je to videosérie, která bude rozdělena teda na tři části a je to zaměřený vlastně pro studenty středních škol, pro všechny baslíře a prostě další lidi se zájmem o elektroniku, protože jsem si všiml, že je spousta ucelených návodů a vysvětlivek v angličtině vlastně na cizích stránkách a tak dále, ale v češtině jsem toho moc nenašel. Takže bych chtěl vlastně udělat takovou ucelenou sestavu videí, kde budu vysvětlovat elektrotechniku, vysvětlovat nějaký třeba součástky a tak dále. Chtěl bych se vlastně připravit takhle tři série. U toho putování s elektrony bych chtěl vysvětlovat maturitní otázky na úrovni střední průmyslové školy. Potom bych chtěl dělat tak nějaký videa pro baslíře, to znamená, že třeba budu rozebírat obvod třeba 555, tak to bude i v maturitních otázkách vlastně. A pak třeba ve videích pro baslíře můžu udělat, nebo té kategorizaci můžu udělat třeba nějakou aplikaci s tou 555, ukázat to jako třeba nějaký modulátor, vysílač, takovýhle věci. A taky pak chci ukázat nějaký projekty vlastně, že si třeba budeme moct jakoby i v rámci těch videí vyrobit třeba lineární zdroj napětí a tam by vlastně byly uvedeny i výpočty, vlastně jak to navrhnout, jak postupovat a tak dál. Potom bych chtěl mít i sérii Putování z Hradly, která by se zase zaměřovala spíš na digitální část elektrotechniky. Vysvětlil bych logické obvody, takže takový ty základní hradla, AND, NAND, NOR, OR a tak dál. Dál se hodně zajímám o programování mikroprocesorů. Já konkrétně programuju procesory Atmel 8-bitový, takže určitě umím programovat teda v Assembleru, v C, v C++, Wired a Basicu, takže bych mohl vlastně postupem času ukázat všechny tyhle ty způsoby. Určitě je dneska hodně populární Arduino, tak bychom se mohli udělat i na Arduino. Taky mikročip PIC je docela populární mikroprocesor a PICEX, což mi přijde, že není ani tak známý vlastně tady v Česku. A potom taky bych chtěl ještě vysvětlit třeba hardwareové části mikropočítačů, takže třeba, že mikropočítač je stvořený z ALU, kde je vlastně v tom CPU ALU, jsou tam registry a tak, tak vlastně vysvětlit, jak ty registry fungují, když už se o nich třeba u těch mikroprocesorů budeme bavit. A taky se zaměřím ještě na programovatelná logická pole. Já teďka začínám vlastně na Spartan 6 od Xilinxu, takže k tomu bych taky časem chtěl určitě udělat nějaký videa. A potom jako takový doplňující videa bych chtěl dělat ještě základy elektrotechniky, kde bych třeba vysvětloval Ohmův zákon, Kirchhoffovy zákony, potom třeba charakteristika diody, nějaký vlastnosti, kapacita a vlastně všechny takové další vlastnosti. Tak doufám, že se to bude lidem líbit a že vás to zaujme.